Čaute lidi, já vás vítám u tohle videa a tohle video je po delší době, protože jsem byla na dovolený a tady jsem neměla tenhle mobil, takže jsem to nemohla na co vydávat. Ale mám teda nový mobil, ale budu furt natáčet na tenhle kanál. A teda ten mobil je tenhle ten. No a teda tohle videjko je rozbalovačka LPS. Byli jsme na letišti a tam jsem si toho pečpáka koupila. A teda bylo to v Řecku, to jsem vám zapomněla říct. Takže teda jdeme na... Tak jo, a teda jsou to tyto pečpáci, je to takováhle sedička, ale jsou tam jenom dva. Z toho, a teda vy se za chviličku dozvíte, který to jsou. A jsou to teda tato želvička s tímhletím malým. Nebo co to je? Prostě s tímhletím malinkým ráďátkem. A jdeme to rozdělit. Tak. Takže teda takhle. A tady jsou papírky nějaký. Tenhle papírek určitě všichni známe. Nevím, na co vám tenhle papír ukazuju, ale tady jsou oni. Tak. A potom tady jsou nějaké papírky. Tak a teda tady a jdeme to rozdělat. Tady se to takhle rozdělává. Jak můžete vidět, takže teda vezmeme tohle malého kulíčka. Je to krásný pečpáček, nevím, co to vypadá, to jako nějaká vidra nebo co? Takže tady tento pečpák. A teda teď jdeme na toho velkého. Ten se dá vyjde normálně. A je to úžasná. Úplně skvělá želvička. A tohle to se dá buď odendat nůžkama, anebo jednoduše takhle. Tak a teď jdeme na ty doplňky. Tak teda první je tady tato kytička. Takhle se dá připnout. A je to hrozně ňuňu. Takže jako další je tady tato modrá kytička. A je to teda tady tato modrá kytička. Tak a takže a teda poslední je tento šneček. Šnečček. Tak teda tohle je všechno k tomuto videu. Pokud se vám toto video líbilo, určitě zanechte like. A teda, protože jsem před chvílí přijela z dovolený, tak vydám ještě spoustu dneska těch videí. Tak jo, a teda pokud byste se chtěl někdo ptal, s kým tady byl Hogísek, tak tady byl s mojí babičkou. To všichni víme. A teda z Řecka mám ještě tenhle náramek z kosu, koupili jsme ho na letišti. Takže a teda jako další je tady tento magnetek, jak můžete vidět. Tady ten krásný magnet. A teda
Tohle všechno k tomuhle videu, pokud se vám líbilo, dejte like a mějte se krásně. Mějte se hezky a přijďte desky, já se poručuju a čau. Čusák, busák, autobusák.